číslo se mi ani nelíbí napsaný. Já třeba Erectus mám teď. Sicílie je dole a Sardinie je nahoře. Sardinie je Švédsko, Finsko, a Řecko je co? Řecko je úplně nejstát než Itálie. Jo, vím. Já nevím ani rok. Vole, vím to. Já ani nevím století. Čau, vítám vás u nového videa a dneska je tady vědomostní kvíz. Já jako správný učitel jsem připravil test z dějepisu a budeme všechny žáky dneska zkoušet. Takže kdo bude mít nejvíc bodů, tak vyhraje, kdo bude mít nejmín bodů, tak prohraje. Napište do komentářů, kdo si myslíte, že bude nejchytřejší a kdo naopak bude největší blb. Takže začínáme, abych vám vysvětlil pravidla. Tak je to dějepis 6. třída. Hele, budou to dvě fáze. Začneme třema zahřívacíma otázkama, kde musíte vědět přesný datum. A potom začneme otázkama, kde budete mít pět možností si vybrat. První otázka, kterou začínáme, tak je datum bitvy na Bílé hoře. Ty krávo. Tak to třeba vůbec nevím. Jo, vím. Já nevím ani rok. Ty vole, vím to. Já ani nevím století. Číslo se mi ani nelíbí napsaný. Já třeba vůbec nevím. Hele, kdo máte, položte tušku. Jak ve škole. Každopádně datum, přečtěte postupně datumy. 1878. Ty vole, no. 1612. Skoro. 1620. A jo, to co? 1492. Takže správná odpověď, Adri, 1620, jako... Jsem byl o 100 let, to není tak různý. Já jsem si říkal. Druhá otázka, tady budeme chtít už úplně přesný datum, jo? Kdy začala a skončila první světová válka. Zase rok je za bod, přesný datum je za dva. Dámo, já jsem to úplně zapomněl, když jsem to nedávno s někým řešil. Pět let zpátky s pančelkou. Pančelkou! Datum přesně jako den měsíc, jo? Jo, jo, jo. Nebo hele, i jako měsíc bude za dva a když dáte i den, tak za tři. Bude. 1920 až 1927. No. 1918 až 1923. Tam 1914 až 18 červen, jakože kdy to začalo, ale... Já mám to samý, nedělám si prdě. 1914 až 1918 červen začala a říjen skončila, jsem tak jako typnul. Jo, takže vy máte dva body. Je to ten měsíc... My bychom mohli spolupracovat, kdybychom... No, je to 1914 až 1918. A ten datum? Ten datum je 28.7., což si trefila červen. No to je červenec. Jo, a jo. Tak to... Dá. No, tak jeden, A kdy to skončilo? Skončilo to v listopadu. Máš říjen. Tak no. To je taky hnedka vedle. Je to vedle. Tak dva bodíky. Nám mám dva, máte oba dva, oba po dvou. Třetí otázka. Začátek a konec druhé světové války. Tady jenom rok, jo? Jaký tři rozehřívací. Tři rozehřívací a nula bodu, vole. Jsem to ale tupec. Už píšu, čekej, už vím. To by to trvá dlouho, no, se taká o čtyři písmena. Jak jsou to číslo? Mám to. 1929 až 1933. Ty jsi úplně v klidu, kámo. 1939 až 1945. Já mám 1938 až 45. 39-45. Je to 39-45, takže Vláďa a Hatris mají bod. Let's go. Kámo, co jsi to jako... Mám to říkat, nebo tě mám nechat? Ne. Mám to nechat? Jo, ne, řekni. Kámo, my jsme si řekli, že první světová válka skončila 1918 a pro ní ta druhá začala 1918. Já jsem si myslel, že... Jakože by si to rovnou se to napojilo, že jo? By si řekli, dejte nám tam pauzu a nehoďte tam dvojku. Teďka máme za sebou tři rozehřívací otázky. Kdo má kolik bodů? Jeden. Tři. Když už bude ABC... Teď přecházíme na druhou fázi. V pravěku byl člověk schopen sléváním dvou kovů vytvořit za A stříbro, za B měď, za C bronz, za D železo a za E auto. Jo? Tak já jsem dal stříbro. Já mám C. C je co? Tak jsem tam. No, měď je Bčko. Cčko je bronz. No, tak obráceně, tak Bčko jsem myslel. Takže máš bronz. A je to bronz. Takže proto jsem se ptal na to Cčko, že jo, co ti myslíš? Takže podle mě to bylo stříbro, jmenuje stříbrný prostě ty, jenom ani měli řetízky a to. Druhá otázka typovací. Prvním přímým předchůdcem člověka byl Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, Homo sapiens sapiens, nebo Hatris. Erectus mám teď. Tak mám erectus.
Ha? Počkej, proč jsem, ne, mám Cčko, proč jsem napsal, já mám Cčko a napsal jsem Erectus, samozřejmě Sapiens, sorry, ne, opravdu jako. Sapiens. Já mám Habilis. A... Je to správně, že jo? Jo, je to správně, Ines má pravdu. Cože? No, Homo Habilis. Ne, co mi čujete, jak myší, vole. Počkej, fakt, no, jo. První já jsem to pochopil, ne? Já jsem pochopil to, co bylo těsně před já, náma, před člověkem. Hele, řekl Prážu jsem... debilně, debilní otázka. Otázka byla, prvním předchůdcem člověka byl... No, je to zavádějící, že jsi prvním předchůdcem člověka... Ticho! Období po pravěku se nazývá středověk, novověk, starověk, no, mezivěk, život. Měl jsem novověk, ale napsal jsem středověk. Starověk. Starověk je správně. Výborně. První starověké státy vznikaly v Evropě, to je jedna, dvojka, Asie a Severní Afrika, trojka, Severní Amerika, čtyřka, Austrálie a Jižní Afrika, pětka na Instagramu. Mám tu Ameriku, no. Tu Severní, nebo co to bylo? Jo, Severní Amerika, no. Já mám Asie a Severní Afrika. Evropa. Tak jo, Asie, Severní Afrika. Tak to je správně. Haters a Adri mají bot. Z Asie a Severní Afriky. Já nemám. No, teda sorry, Jenis a Adri, sorry. Eufrat a Tigris označují města v Egyptě, starořecké bohy, pohoří v Asii, řeky v Mezopotámii, tiktokerky z Japonska. Řeky. Ano. Ty vole. Každý bod. Ty vole. K čemu sloužily ve starověkém Egyptě pyramidy? Faraonovo sídlo, k projevům faraonovy síly, úkryt vládců před nebezpečím, hrobky faraonů, turistický ruch. Hrobky. Ano, správně. Ty vole. Mojde, si ty jedeš, ty vole. Pojď jedu, ty vole. To já ne. Baví vás konspirační teorie? Tak mám pro vás podcast, kde řeší právě nejrůznější konspirační teorie a rozebírají věci, které si myslíme, že jsou úplně jinak. Odkaz na podcast o konspiračních teoriích najdete v popisku pod videem, stejně jako další podcasty, který si můžete pustit. Láďo, mobily je ve vodě. Oh, sorry, mě píš ani, že jste stavit. No, až po hodině, jo? Velká čínská zeď je přibližně dlouhá 15 000 km, 2000 km, 10 000 km, 5 000 km, anebo žádná zeď neexistuje. Tak 2000 km. Já jsem dala těch 15. Já taky 15. 10. Je to 5. Já si myslím, že to není tak dlouhý. Já jsem se rozuměl, že mezi 2 a 5, ty vole. Mezi Spartou a Atenami došlo k válce, kterou označujeme jako Korintská válka, Sicilská válka, Penelopelská válka, Krécká válka nebo derby? Krécká. Jenom Korint. Jako Sicilská. Penelopeská. Je to Penelopeská. Vole, to není možný, kámo, ten jen nic volá. Já nevím, to jsem si fakt typnul, ale jak by to tam sedělo nejvíc. Jako typovali jste, nebo jste? Krécku, mi to takový řecký jsem si říkal. No právě, mě taky. Říkal, no. Ale pak jsem si říkal, ta Sparta tam nevím, ty vole, Penelopeská. Takže to vlastně vůbec nedává smysl, ale... Já jsem si to takovou dohodil sám. Jsem to změnil, ale to... Děkuju, mě to přišlo docela vhodný třeba. Sicílie je dole a Sardinie je nahoře. Sardinie je Švédsko, Finsko... Ne, Sardinie. En ten... Čo to zajebal? Itálie. Ale Sicílie máš pod... Ne, to je Skandinávie. No, oboje dole. Skandinávie a Sicílie je kde? To je Řecko? Ne, to je Itálie, vole. To je Itálie. A Řecko je co? Řecko je úplně nejstát než Itálie. Kdy se odehrála bitva u Thermopyl? 150 let před naším letopočtem, 220 let před naším letopočtem, 370 let před naším letopočtem, 480 let před naším letopočtem, nebo 2014? 480. Je to 480. Roku 525 před naším letopočtem dobili Egypt Peršané, Asiřané, Řekové, Římané, anebo Němci. Tady jsem na to šel takticky. A dal jsi Němce. Tak dal jsem Asiřané. Já jsem dal Peršany. Já Římany. Asiřané. Peršané, správně. Vole. Body? 6. 8. 4. Kolik máš ty? 6 taky. A ty máš 8. A ty vítěz, gratuluje. I když to teda není žádný východ, tady musím jako...
Přestaň mě furt ponižovat. Děkujem, že jste koukali. Napište, kolik bodů jste měli vy. Napište do komentářů, že máte Vláďu stejně rádi. A dejte like, odběr, tyhle všechny srandy. A děkujem, ahoj.